Konečeva, hi, a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Forza Horizon 2. A vzhledem k tomu, že jsme v minulém díle měli dva šampionáty dokonce a mezi tím byl ještě jeden livestream, tak už si jedeme pro Horizonovské finále, jdeme si v něm zajezdit a zablbnout a tak dál. Už mám představu, jakým autem bych chtěl jet. Pro některé z vás to možná bude trošičku překvapení, ale řekl bych, že fanoušci livestreamů a dalších mých videí z Forzy budou asi už jasně vědět, o co se jedná a jakým autem pojedeme. Tak, dojeli jsme do naší destinace Horizon finále, je to naše druhé finále, jednou jsme zajeli, což je samozřejmě výborné. Zkontroluji hladiny zvuku, trošku přidám hře, ať je trochu slyšet taky motor a ostatní věci u těch aut. A já jsem se rozhodl, že pojedu, tady můžete vidět moji kompletní sbírku autíček, která není malá, a půjdu s tímhletím Fordem RS200 z roku 1985, protože je to opravdu výborný auto podle mě, alespoň mě se ve Forze Horizon strašně příjemně řídí a tak dál, takže super. Tak uvidíme, jak mi to s ním půjde. Tak. XP breakdown. Tak. Kolečko se točí. Street Race Horizon finále. Musíme skončit v top 3, což je náš průměr. Vždycky končíme v top 3. Chceme skončit v top 3. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme porazit všechny. Všechny před náma. Tak, zatím jsme poslední, ale to tak většinou bývá. Tak a tenhle závod je opravdu dlouhý, je na několik kilometrů. Tuším na nějakých 15, prostě kolem celého ostrova je. Takže je to opravdu jako hodně drsný závod. Tak. A výhodou tohle auta je podle mě, že strašně krásně klouže do zatáček, je strašně stabilní, když ho zrovna se sám nerozhoupu. Tak. Tak a podle mě je fakt jako, že je hodně superový, no. Doufám, že i vám se líbí, hlavně v téhle mé verzi pro Trona. Jakéhokoliv vlastně, Tron Legacy nebo i původního Trona. Někde jsem četl, že by měl být Tron jako další film, ale nevím, kam se to podělo, jestli se to uskuteční nebo ne, ale to je celkem jedno. Teď závodíme v našem Fordíku a už jsme na krásném třetím místě, to znamená, že už jsme splnili náš cíl. Před námi už je jenom Legendary, kterého snad se nám podaří sejmout. Nebo krásně těsně mysnutý. Těsně takhle minout, ty jo. Tak Legendary, těž se, jdu si pro tebe. Už jsme v desetině závodu. Tak a dneska pojedeme teda jenom tady ten závod, nepojedeme nic víc. Wow, tam. Tak. Myslím, že bych tady mohl trošičku to svůj výkon vylepšit. Třeba, že bych zůstal na silnici takhle. Konec konců mám rally auto, takže to si s nějakou šatolinou poradí. No, tak neporadilo si to tady s chlapíkem, ale to nevadí, náskok máme celkem slušný, už ne. Náš slušný náskok už byl zredukován na to, že jsme byli předjetí. A ne Legendary. Zajímavé. Pořadí na prvních třech místech se velmi, velmi rychle střídá. Tak ale tohle auto je opravdu výkonný jako hroch. Konec konců tak je v té Monster B třídě. Rally autíček. Už byly takový ty auta, které byly tak strašně výkonný na rally, že se v těchto autech uskutečnilo několik smrťáků.
Pokud se nepletu, je tam i nějaká ta lančie. Byly prostě super výkonný auta, který byly představený akorát na jako do rally verzí. A potom ty vedle těch smrťáků. Dobre, tady musím jít ještě rovně. Když jsme jeli venku z města, tak to šlo, ale tady v tom městě to bude zajímavý. Ale zase na druhou stranu tohle auto mám opravdu rád v zatáčkách. Vidíte, jaký krásný driftík. Hezky ovladatelný. A tady jsem to trošku přeťápal, ale to nevadí. Lepší než drátem do oka. Tak každý, kdo kdy dostal drátem do oka, tak ví. Au! Šikana na pracovišti. Kde se tam ten červený vyloup? Já jsem teda o něm netušil, nevěděl do chvíle, než vrazil dost drzy do zadku. To vypadá na nějaký hořící kuře, či co? Flame chicken nebo? No jo, flame chicken. Zajímavý nick. Hej, tím tak si ho nechám zaregistrovat. Jasně, že jsme to mysnuli. Protože najednou je takový problém roztáhnout ten checkpoint na celou ulici. Tak, nevadí. Vrátili jsme se v čase a provedli náležitou opravu. Kuře nám mezi tím ujelo někam k neumětelům. Ale já si nebudu ztrácet naději, že ho doženu, to určitě ne. Dohnali jsme už i větší ztráty. A nakonec zvítězili. Například při nějakým tom livestreamu, tak těsně jsem porazil Ondru. Mého nejfanu, že z toho chudák v livestreamu až plakal skoro. Já nevím, co se tam do... Nikdo jsem na livestreamu ještě snad nerozplakal. Teda doufám. Každopádně pokud chcete, můžete se na záznamy livestreamu vždycky podívat. Není v tom sebe menší problém. Tak, hezky na plyn. Super. Tak trošku jsme na ztrátu stáhli, ale to je dost předáma. Tak vezmeme tyto dvě trochu sadem. Tak. Jako náskok máme, jsme si najeli slušnej s kuřetem, ale otázkou zůstává, jestli se mi ho podaří předjet a stabilně před ním jezdit, protože to je složitý. A líbí se mi, jak jsou ty checkpointy pěkně daleko od sebe. To je velmi, velmi zajímavé. Clean Racing, super. Máme za sebou už 30% závodů. Brzda, brzda, brzda. Hezky. Uhu, pěkně. A zpátky na asfaltu. Nádhera. Ale nějaká ta vložka s šotolinou tam určitě být musela, protože aby ukázali, co všechno tyhle ty tratě, nebo tahle ta hra umí. A to je prostě potřeba ukázat i šotolinu. Tak. Blíží se nezadržitelně vydání a toho a Forza Motorsport 6, který se osobně velmi těším. Jsem na něj velmi zvědavý. Teď jsme v jedné třetí závodu. Teď jsme si trošku zatancovali, ale jak vidno, tak v pohodě. Když se k nám zase nezadržitelně blíží kuře. Právě nás nezadržitelně kuře předjelo. Ale hádám, že dřív nebo později to kuře zase vzdá a přechydechá nám své první místo. Wow. To je šílenost hnát se těmahle silničkama takovou rychlostí. To máš, kuře. Tak, kuře do závodě. Dobře. Já jsem to tady trošku do té zatáčky přehnal, to přiznávám. Trošku jsem se příliš rozvášnil.
Vezmeme to hezky driftíkem, aby si fanoušci driftu přišli na svoje. Tak, super. Takže mezi váma je jistě dost fanoušků driftu. Zvlášť takových pěkných, který se povedou, ne ty, který skončí někde ve zdi. Nebo nedej bože ještě v nějakým jiným autě. Vždycky do kolečka dokola. Podmost. Lurk rohlík končil podmostem. Tak, jedeme dál. Další checkpoint za 250 metrů. Wow. A zase takový ouský. Že si se to ubrzdil, když kuře mi je stále v zádech. Zajímavý, že to kuře mi stále v zádech, když se čelně setkalo s jiným autem. Ale co se dá dělat? Hold, kuře jen tak nezastavíš. Je oblíbený tunel. Kdy ho většinou vezmu po opačném směru. Nedal si blinker, když jsem předjížděl. Kuře. Já ho ti ho taky dávat nebudu. Au, ty brďo, kudy mám je? Aha, kudy. Dobrý. Tohle chce trošku vrátit. Teď už vím, kudy mám jet, tak nebudu snad tolik panikařit. Místo toho tady to našperu čelně do toho, aby mi mohl kuře předjet. Ale tady bychom si mohli vychutnat pár pěkných driftičků zase. No, ten se docela povedl. I bohdově ohodnocený byl jako skvělý. Tenhle ten byl sice trošku s asistencí o boční dveře tady chlapíka kuřete jak ve Ferrari, ale to je celkem za to jedno. Ale že se povedl a neskončil ve zdi. Víc asistované drifty, to je prostě nutnost v dnešní době. Hlavně v poluční závody. Překáží mi pan kuře. Opravdu ho velmi chci předjet. Doufám, že teda mi k tomu dá příležitost. No, teď jsme teprve v půlce závodu. Už jedeme 9 minut, skoro 9,5 minuty. Skoro 10 už. Tak pojď, no tak, pustíš mě? Já vím, že mě chceš pustit, chlape. Dobrý, tak tahle zatáčka přišla úplně od nikud, já jsem teď chvilku nesledoval tenhle ten radar, že jsem neviděl odkud co a jak. A první místo. Ne na dlouho, protože kuře má lepší akceleraci než já. Taky má Ferrari koník. Tak Ford proti Ferrari. A Ford se docela dobře drží, tak aspoň vidíte. A to Ferrari není žádný starý křáp, je to hezký, moderní, normální Ferrari, který si dneska můžete za pár mega koupit. Není to žádný takovýhle kousek z roku 1985, jako je ten Fordíček. Wow. A hezký driftíček, trošku dost šotolinky, ale to vůbec nevadí. Jo. My teď pojedeme přes most, vlastně obráceněný, teď no, snad tuším, jenom tuším. Tu bychom se měli vrátit jakoby opačně k té cestě, co jsme na Horizon Festival přijeli, hned na začátku hry v tom McLaren. Je to tak nebo není? Já vám ani nevím. Ale myslím, že jo, že jedeme přesně po té cestě směrem k tomu městečku, kde jsme vlastně se vylodili. Že tam nás čeká jeden checkpoint. Fího! To bylo fakt blízko. Tak,
checkpoint za dalšího 1,8 km. To je prčic, to je blízko ten červenej, to je. Daredevil. To je teda. A zase. Papík ve Ferrari, s jedním kolem. Má asi i vyšší top speed, no. Na rovinkách mu asi příliš konkurovat nemůžu s Fordem. A zatáčky ty zase nejsou jeho příliš. Uvidíme, nás čeká taková pěkně tažená. Novej skill point. Já už nevím, kolik jich mám a kolik mi jich ještě zbývá odemknout. Ale myslím, že kartičku už budeme mít za chvilku úplně plnou. Takže... Škoda, tenhle drift, kdyby mi vyšel, tak se asi dostanu trošku blíž k němu. Kuřeti jednomu, zlobivému, rychlému. Ve Ferrari, já mám teď zaseknutý něco pod kolama a napálím to do stromu, protože já jsem prostě magneticky přitahován ke stromu. Nevím, čím to je, ale ta vzájemná přitažlivost se stromy je prostě... A to ty jsem nikdy ani neměl žádný sklony k truhlařině nebo co takový. Tak tady jsme zakysli. Tady máme zákys pořádný u stromečku. A pěkně. Pěkně. Super. Tak pojď. Au, co to bylo? Jo. Budky. Kašlu na budky, jedu rovno. Kdyby si je férově a měl auto, který je aspoň přibližně stejný věkový kategorii jako to moje, tak bych to byl poctivě. Ne, jako samo, to poctivě za žádnýho. Za žádný zkušeností. Já jsem takový podvodník. Už v dobách, kdy jsme jezdívali Need for Speed Underground 2, tak jsem tam projížděl všechny zkratky. Protože mnoho závodů se ani jinak projet nedalo. Například pamatuju si jeden z posledních závodů v Need for Speed Underground 1. Tam jste závodili proti Nissanu Skyline. A tam byl právě problém. Jako, že ten byl prakticky neporazitelný. To bylo strašně rychlý auto. A já jsem, ač jsem se snažil, jestli mi síly stačily, tak jsem to prostě nedával. A ta byla na konci taková zkratka, která vás vlastně vymrštila do vzduchu pomocí nějaký fontány nebo něčeho takového. A vy jste de facto přišli o poslední zatáčku a skočili jste hned na cílovou rovinku. A já jsem právě díky téhletý poslední zatáčce, prostě celý závod jsem měl naprosto perfektně, že jo, pohoda. Držel jsem se za tím Skylinem jako přibitej, ale prostě nedokázal jsem ho v žádný zatáčce předjet. Akorát až přišla právě tahle ta poslední zatáčka a já jsem věděl, že na to mám, tak jsem nakopnul ještě ty poslední zbytečky, ty poslední mililitříčky toho nitra, co jsem měl, jsem jen nakopnul, přeskočil jsem tu fontánu. A dojel jsem teda na prvním místě asi tak o 0,4 vteřiny dřív než ten Nissan. Což byl prostě neuvěřitelný pocit a já si pamatuju, jak jsem z toho byl hepoň a skákal jsem po baráku a řval jo, porazil jsem ho a prostě je to dnes jeden z mých největších životních herních achievementů, jakože jsem porazil Nissan Skyline Need for Speed Underground 1. No. A to jsem to jezdíval ještě na volantu. Ne na klávesnici a myši, nebo jako ne na klávesnici, ale jezdíval jsem to na volantu. Což bylo teda pěkně drsný. Protože řekněme si to na rovinu, Need for Speed série není na volanty zrovna stavěna. Hlavně ne undergroundy, teda jako opravdu. Nejlepší bylo s tím volantem jezdit driftovací závody. Jako to jste ten volant nalevo, napravo jste to rvali prostě přes tu vibrační... Přes ten vibrační odpor a bylo to jakože fakt strašně super. No. Ruce z toho potom bolely, když to byl nějaký potom vyšší závod v těch driftech. Bylo to super. Tak, pokud se vyhnul žlutému, vyjel jsem na šatovi.
Tak už jsme v 86%, přijedeme na pláž a konec závodu. A pláži nás bude čekat vínko nebo něco podobného. Tak, šups. Tak za odměnu v tomhle závodě je nějakých, já nevím, 44 tisíc kreditů a 38 tisíc XPček. Tak já bych řekl, že s tím, jak na tom jsme momentálně, že by to mohlo vystačit tak, že bychom došli tak na level 98-99. Možná trošku uvidíme. 1500 rohlíků. A jak nekoukám na ten radar moc, což je ode mě velmi hloupé, tak snažím se právě točit na šťopkách a sledovat pořádě tu silnici, protože to je dost jakože brutální. Ty ostatní tratě, co tady jsou, tak ty už si člověk jakž tak zapamatuje, ale ten Horizon Festival je právě takovýhle svátek velký, že jedete vlastně přes celou mapu. To člověka nutí opravdu být ve středu na 150%. Teď jsem nějakou popelnici rozbil. Ztratili jsme kuře, jo. Pohřlavé kuře jsme někde ztratili. A já ani nevím, jako někde tam, co jsme projeli a trošku nečestně, tam tu zatáčku. On jí mohl taky projet nečestně, konec konců, nevím, proč to neudělal. Ale potom od té chvíle jsem ho prostě už neviděl. Já jsem si řekl, že s podvodníkama jezdit nebude, tak. Takže už na to kašle. A jde domů. S váma si nehraju. Jste podvodníci všichni. Ne, teď nevím, co to mělo být za cvičení, že si tady takhle jsem se rozhodl projet všechny škarpy, které potkám. Ale to asi to okýčko jenom z radosti vrtí ocáskem. Tady. Ha, to je pěkný driftík. Před námi už je snad jenom finish, nevidím tam přes sluníčko. Nebudu namáhat své staré oči, to je tam finish. Abych se namáhal s tím, že to budu nějakým způsobem se snažit číst. A před námi už je finish. Za mnou je kuře, který se mi snaží asi dohnat. A to se mu asi nepovede, doufám. Takže když se mu koukne dozadu a do všeho bohu, tak ano. Tak kuře dojelo těsně za mnou, haha, ale nepovedlo se mu to nakonec. Tak přijel o necelou vteřinu později, pokud dobře vidím. A můžeme jet continue. Jukneme se teda na výsledky. Jsem Horizon Champion, už druhý, po druhý. 50 000 kreditů, 22 000 kreditů je assist, jasně. Difficult and assists, dobrý. Takže dohromady nějakých 72 000 kreditů, XPček 47 000, což je víc, než jsem počítal. Tak jsem zvědavý, na kolika ty level to bude stačit. Tak možná ještě jeden, že by to dalo. Nedá celý půlku. 96. level. To je docela dobrý. To znamená, že teď si ještě dvakrát zatočíme kolem štěstí od Horizonu. Necháme si tady pogratulovat a vezmeme si k nádhernou krásnou cenu. Mohli bychom dostat i nějaký ten achievement za druhý poražení toho. Ale asi nedostaneme. Dostaneme tady jenom opět titulky. Hádám, že další achievement bude na levelu 100. Pravděpodobně. Takže tam se dostaneme pravděpodobně ještě v rámci livestreamu a možná ještě pár těhletěch, pár let's playů. Teď nás čeká teda, bych rád udělal věci z progresu, což znamená perky, jestli si můžu odemknout, mám 4 skill pointy, takže hádám, že něco k odemknutí tady bude. Ano, je tu například tohle, tak to odemkneme. Tím pádem nám zbývá kolik dohromady, potřebuji 5, 7, 10, 10 skill pointů dohromady a máme tady dvakrát wheel spin, který si dáme, takže první mi dá co za útíčko nebo za peněžní cenu,
18 700 kreditů. Děkuji. Tak a ještě jednou si zatočíme. A tentokrát mi šťastné kolo od Horizon dává RUF CTR2, což je upravený Porsche 911. Tak a to je ode mě pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Byl to takový výpravný díl, kde jsme projeli opravdu celý ostrov a kde jsme dělali fůru blbin, bourali jsme, driftovali jsme, závodili jsme i s kuřitem, takže doufám, že to oceníte nějakým tím lajkem, komentářem a tak dále. No, ale to bude ode mě teď pro dnešek všechno. Příště si nás opět nalaďte a uvidíte další skvělé závodění v mém podání, takže se můžete těšit opravdu na to nejhorší, co může svět motorismu dát. Ale do té doby se mějte krásně, skladit pásně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Forza Horizon 2 se uvidíme zase příští týden a na streamech.